Ahoj, děti, jsme na straně označené N3 a pustíme se do druhého cvičení. Chvíli počkám, než nahlas přečtete zadání. Poslouchám. Děkuji. Zadání zní: říkej, přečti a napiš. Ukážeme si první řádek. Řekněte mi, co dělá tento chlapec? Mhm. Tak vybereme slovo z nabídky. Čteme. Pije, nese, jásá. Říkali jste, že tento žák, tento chlapec, pije. Takže slovo pije napíšeme do věty: Jan pije. Nezapomeňte na tečku. Rozumíte, co budete dělat? Výborně. Tak prosím, přerušte video, dořešte celé cvičení a potom se vraťte. Svá řešení porovnáme. Držím vám palce. Děkuji. Tak, slibované řešení. Tak, říkali jste, že. Pije, vybrali jste slovo pije, Jan a slovo pije, jste po písmenech napsali P-I, J, E. Nezapomněli jste na tečku. Klidně ji napište sem. Tak, co dělá tenhle ten chlapec? Lije motá jí. Vybíráme. Chlapec se jmenuje Tom. A doplnili jste do věty Tom Jí postupně J a dlouhé měkké I. Tečka. Tady jsou něčí ruce. Mije létá nosí. Mije. Ruce patřily Jole. Takže věta zní Jola mije. Postupně jste napsali M tvrdé I J E. Tečka zavětou Tady někdo něco dělá s cukrem, topí, sipe, mísí, ten cukr sipe. A ten někdo je nela. Nela sipe. Slovo sipe jste napsali postupně s, i, p, e. i je tvrdé, tečka za větou. Máte? Výborně, velká gratulace, další zvládnuté cvičení.